nádherné srdíčko jsem si dnes vyštípala v muzeu v Břidlice. Přijďte si to taky vyzkoušet. Zaberte, nebojte se. OK, pěkné srdíčko, no. Pod krajinou Břidlice si určitě můžete představit krásnou přírodu, čisté životní prostředí a také určitě pozůstatky těžby Břidlice. Návštěvníci si u nás můžou vyzkoušet například vyštípat břidlicové srdíčko na štípacích nůžkách, zkusit si zahrát na břidlicofon. Je tady hodně stezek pro turisty. Nejkrásnější určitě tady je Černý důl, kousek tady od nás v Černé ve Slezsku. Vlastně je tam krásná příroda jako z pohádky. Po návštěvě muzea vyražte do přírody a podívejte se, kde se kdysi těžila Břidlice.